čus v půlce skvělé debaty na Twitchi i na YouTube. Přichází Before the Clash a Hanka Krutomažoretka. Pojďme na to, jsem strašně zvědavej. Aha, to bych to mohla i pustit, že? Jak můžete vidět, dneska mám u stolu opět 4 hosty, 3 už známé tváře, které v rámci Clashe své zápasy, se premiéry už mají za sebou a jednoho nováčka, kterého premiéra teprve čeká. V prvním zápase se utkají bojovnice v první titulové bitvě v rámci ženských kategorií a mám tady Hanku Gelnárovou a taky Angie. Dámy, vítám vás v dnešním díle. Já nechápu jednu věc, já jsem si vždycky myslel, že titulový souboj by měl být kurzově vyrovnaný, měl by být zajímavý a měl by být fakt napínavý, abys nedokázal hned ze startu odhadnout, kdo vyhraje. Tady, co jsem se díval při úvodní tiskovce, tak Hanka měla kurz 1 něco a Angie měla kurz kolem 8. Co to je za titulový zápas? To je fraška, to není titulový zápas. Hanka měla dostat nějakého ekvivalentního soupeře na titulový zápas. Nevím, koho tu namyšlenou, tu víš, ne, jak s ňou Míša nezvládla BJJko, nebo co to bylo. Jo, ta mladá holka, co aspiruje na profesionálku. Já si teďka nespoň, jak se jmenuje, Bohudík, to bylo hrozný pometlo. Stále probíhá spolupráce mezi Clash of the Stars a Charitou Dortem proti rakovině. Pomáháme. To je asi to nejlepší, co z Clashe vůbec vzešlo. A tady v chatu vidím, že někdo píše, že Kazatel vypadá jako datlovozlý dvojče. Doslova já bych řekl, že Kazatel vypadá jako kříženec datla s dynamem. Nemůžu začít asi ničím jiným, než Hanko, tebou a kauzou, skandálem dalším, který proběhl před pár dny. Mimochodem jsem od spousty lidí slyšel, že si myslí, že je to stagenutý všechno. Protože se to jmenuje jak? Skandál. Takže si spousta lidí myslí, že je to staged. Ale to, že se to dostalo prostě ven a já jsem to nevěděla, tak to prostě byla úplně čistě moje chyba. Randy se hardcore nudí, no. Nesympatizuje s tím a nechce s tím ani sympatizovat. Prostě byla to dobrý, píčo. Dobrý, stačilo už ten damage control, pro boha, posuňte se jinam. Teď to je už jak na ohrané gramofonové dese, která jede furt od začátku. Vina ode mě. Blá, blá, blá. Milá Hanko, můžu ti... To je co za koně, co se tam mastí, nějaký malej buček, který je stejně vysoký jako lesy na židli? Můžu ti něco jenom říct? Ano. Můžu jenom tomu něco říct? Ano. Ne. Tady to je náš zápasník našeho týmu. Ano. Všichni profesionální zápasníci se postavili proti tobě v tom, že prostě lžeš ve všem. Chceme od tebe. On přišel o 100 000 korun 4 dny předtím, co ty si tohleto všechno řekla. On přišel... Počkej, 4 dny předtím, než si tohleto všechno řekla, tak on přišel o 100 000, jak by za to mohla moc? To nedává moc logiku, pane Špuntíku. Přišel o 100 000 korun sponsoring, což ti můžu ukázat na smlouvě, díky tvýmu vyjádření. Všichni profesionální fighteři jsou proti tobě. Všichni je vždycky velmi zvláštní výraz. Nesnáším tyhle ty expresivní pojmy. Fakt ne. Jsi na té tiskovce seděl a že zápas opravdu budeš mít, tak jakou podporu zatím vnímáš od okolí, od rodiny, od přátel? Tak největší podporu vnímám od svého týmu, ten vlastně se tou dobu drží se mnou, kamarádi, co mám, rodina, tak jako rodina taky asi víceméně, ale jsem připravený, jsem odhodlaný dát čistý zápas, pořádný zápas s krví hlavně. A to prostě chci, nechci, abys přede mnou utíkal, já utíkat ne. Jako u těch dvou, jak jsou v těžké váze, nasvalení, silní, mají prostě nazvedaný, ta pára tam je, ten úder tam je. Tohle bude buď to brutální štípaná, anebo z jedné strany strašně rychlý KOčko, protože takovejhle borec, takovýhle vazonci mají ránu, jako když kopne kůň. Připravu, by the way, teďko mi došlo s těma hodinama. Jakože to se jako mířila na mě. Takže neumím jako ručičkový hodiny. Ne. Já jsem mluvila úplně o jiných lidech, co tam psali komentáře a známe jakoby z mého okolí, co neumí pomalu ručičkové hodiny a vyjmenované slova. Já takhle. Ne, tak mi ještě došlo, proč bych že měla vlastně... narážet na tebe? Ne, jenom tak, jako mi to tak jako teďko došlo, víš, měla spomalejší. Tak to ti trvalo docela dlouho, ale Angie, venku někdo blbne. To ti Angie trvalo docela dlouho, než ti to došlo. Ukončím tě. Tak hele, tak ti dám ruku a řeknu, že jsi mi porazil, jsi lepší. Ale jako upřímně si myslím, že... Mám protože větší údery než ty. Stokrát víc.
si až srandu, ne? Když jsem to viděl, jak stínuješ, tak to je peklo. To já jsem viděl tebe, kámo. To je peklo. Jsi pomalej, no, hodně pomalej. Ale ty jsi mi... Ty vole, zrovna Randisovi, u kterého já jsem byl mrtě překvapený, když jsem ho viděl, jak rychle a svižně se ta hromada svalů dokáže pohybovat. A tenhle ten namyšlený šašek mu řekne, že je pomalej. A co je on? Nějaký flashův brácha? Akorát s troškou re***ce? Já jsem flash. No tak jo, vole, OK, pojďme. Jako mě docela vyhovuje ten stand-up, protože teďka jsem půl roku trénovala na Míšu, že jo? Hance vyhovuje stand-up. Hele, komedie. Takže dávat si pozor. Stand-up asi. Majoretka na pravý zvedák. A nenechat se jako natlačit někde, no. Fuh. Na klec nebo takhle. Co tvůj engineáky? To už ale potom, hoši, to si pletete v chatu, to není stand-up, ale to je hand-up. Tvoje nejde nějaký vedro trošičku? Je tady strašně. Vylej to na mě, dělej, pojď, vylej to, dělej. Jsem tě, chovej se normálně. A to je výhoda holé hlavy, ty se poleješ a neřešíš mokrý vlasy. Top. Já to dělám taky. Hele, jako jestli tam Freihau fakt bude jako náhradní bojovník za Samira, tak si myslím, že můžeme čekat na pozdrav pro Godwina. Myslím si to. Myslím, hej, doufám v to. Jestli to neudělá, tak já mu něco provedu. Všichni teplo. Ne, asi ne. Neláká mě to. Vedle kurva si netrefil, ty vole. Ne. Ježíš Maria. A to byla ta přesnost, že ani netrefí Randy se vodou. Aha. Marku, co ty? Na který zápas se těšíš ty? Na svůj. Jenom na svůj. Jenom na svůj. Dobře, tak jo. Tak, tímto bych uzavřel. Hej, úplně teď mě z toho lesího tónu vyznělo, jako že by nejradši tady kazatelovi řekl úplně něco jiného, jako ty jsi de***il. Jak dlouho trvala 30letá válka? 30 let. To by věděl i kazatel možná. Halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý den. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Z telefonu volám, jmenuji se Tino. Děláš si srandu. Odkud voláš? Z telefonu volám. Ne, fakt? Wow, dobrý. Tak já ti to říkám, já jsem se prostě přidala k ostatním a oni to ani nevěděli. Že někdo skočí z vokta, že skočíš taky. Ne, tak samozřejmě. To je přirovnání, panečku. Ano, takový přirovnání jsem slýchával kdysi od rodičů a přijde mi to jako největší blbost. Kdyby všichni skočili z okna, tak skočíš taky. Cože, je on někdo skákal? Halo, halo, slyšíme se? Guten Tag, tady Erik ze Chudet. Ty krásná, ty parchant, ty vole. Dobře. Tak to bylo rychlý. Guten Tag, tady Erik, tut, máma, naval to zpátky, smrade. A druhý stardown, kdy budu já ve střehu, je teda syrský kazatel a Randis. Vedle. Takovej jako džebíček do nikam, jo? Puste mě, ty vole. Dobrý, Marku, už je pozdě na takové věci. Lesy dobrý, tohle. Tak jo, přátelé, děkuju vám, že jste byli dneska součástí dalšího vysílání. Ale pojď blíž, ne, ty vole, co je, pojď blíž. For the Clash. Stále zbývají ještě nějaké lístky na ticketportal.cz, tam můžete koupit vstupenky na náš devátý Lesy, galer. Každopádně díky. OK. Fandím Hance, bez diskuze, fandím Hance a fandím Randisovi. Doslova jako tady si troufnu říct, že syrský kazatel je fakt nudnej. Fakt voničem, hloupej a nudnej. Je totálně nejde fandit syrským ukazateli. OK, přijďte za náma live na stream na Twitch, na YouTube, dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, budu to obrovský happy. Dejte mi vidět svý názory, komu fandíte, nefandíte a čekněte mi kofi. Mějte se. Čau.